No tak já teď jdu ven. Chtěla jsem to pro brachu nafilmovat, jak to u nás vypadá. Já myslím s tím pomalu. Takže vlastně to je z obyváku ven. No, tady máme zatím stín a až budou 2 hodiny odpoledne, tak už budeme mít tady pěkně sluníčko. No, tak tento dům, který je hned zprava, tak to je Associated. Tam prostě se scházejí lidi a mají takový meeting, baví se o všetkým možném, třeba kdo bude kosit trávu, anebo čistit kolem dokola. No, a jinak tady tohle je tak do kolečka, jo, a každý má ohraničenou tady tenhle plot, aby prostě to je tvoje, to jsi zaplatil, a nikdo nemá právo tady chodit. Takže až potud, nebo jak je ten stín, tak to je naše. No, ale samozřejmě může člověk chodit i dál. Někdy tam vidím děcka, jak oni se tady, jak oni si hrají. No, tak dál nejdu, protože to už není vidět. No a je to klidné a líbí se nám to, no.